Mně to prostě nefachá. Alkane, vypni ovladač a zapni znovu. No jak ho vypnu? Zmáčkni tlačítko na zapnutí, tohle jo? Tak mačkám, jo? Držím to, stále to svítí úplně stejně. Stále to držím, stále to svítí úplně stejně. Úplně. Stále to drží, zdržím. Zařízení bezdrátový ovladač DualSense odpojeno. OK, tak to musím držet 10 vteřin asi. Zapínám, jo? Ty vole, ono to funguje. Dík, kámo.